Tak, volný. Samozřejmě zase další odkvětnou, budu další trénink, takže pomusím na ní nahlásit. A ne 20 kategorií, my to vždycky děláme tak, aby prostě i ty malí jako třeba fakt dostali to, co mají. Já jsem si říkal, mladší starší, že to bude prostě tady bude nějaký starší. Jo, ale oni tady měli být, my jsme si taky jako zase říkali, že Lucka tam toho Firka tak jako vyčlenila, že tady fakt nemá co dělat. Takže jako a jde potom na, on byl na dorosti teď už. Takže jsme říkali, že... Tak, můžeš. Toto je hodinu a půl a pak máme my hodinu a půl. Tak pojďte, jeli za můj, můžeme se na to, tak začínáš, jo? Tak,
Thank you.